Dobrý večer, vítejte na pozápasové tiskové konferenci. Poprosím oba trenéry o zhodnocení dnešního zápasu. Začneme u hostů, pan Režnár. Děkuju. My jsme jak Janošik. Tým berem chudým dáváme. Ať je to Znojmo, ať je to Frýdek, ať je Pardon, teď Slávě, samozřejmě ty týmy, které se dostali do hlubě té sezóny. A bohužel je to i otázka toho, že nás postihlo to, co postihlo se ti na začátku sezóny, tak nás to postihlo teď v novém roce, kdy máme hodně nemocných a zraněných hráčů a ti hráči, co by měli dneska dokazovat, že jsou plnohodnotnými, tak bohužel ještě nedorostli. A to je vlastně 4.0 v lednu a to je tristní, takže bohužel nemůžeme pomýšlet na vítězství, když nevím, kdo to asi všechno. Děkuju, poprosím domácího trenéra, pana Hoftera, o zhodnocení. Já doufám, protože my už s Porubou nehrajeme, ale myslím si, že Frýdek a Znojmo, jo, že už těm chudým ty body nebudete dávat, takže budete je brát. A dneska do první komerční pauzy to vypadalo, že jsme přijeli my autobusem a hraje se v Porubě. Poruba jasně lepší. Pak jsme se trošku sklidnili a pomohl nám první gól. Ve druhé třetině jsme tam měli nějaké šance, mohli jsme zvýšit na 2-0, ale Poruba hrozila taky, takže takový byly tam pološance na obou stranách a třetí třetině na to byla Poruba dobývala, my jsme bránili a pozná se charakter a taková vůle toho týmu, když není v tom zápase lepší a dokáže to zvládnout, nám se to podařilo, stejně tak jako se Vsetínem a jsme rádi, že z tohohle týdne z tří zápasy máme 6 bodů a dvakrát jsme udrželi nulu a jedeme dál. Jo, zbývá ještě dost zápasů a bude se rozhodovat v každém z nich. Dneska jsem pyšnej na náš tým, na Slávy. Děkuju, jaké dotazy? Dobrý večer, já bych měl dvě otázky na trenéra domácích. V první řadě bych se zeptal, vynulovali jste první dva týmy tabulky, jestli jste změnili něco v defenzíve? Od Třebíče trošku bráníme víc střední pásmo a dneska jsme to ještě po první třetině trošku upravovali, protože Poruba tam má hráče na mantinelech protečovává to, takže tam jsme trošku změnili. Kluci, docela jsme to zvládali ve druhé třetině, ve třetí třetině už byl ten tlak enormní, takže jo, jsou tam nějaká, líp rozlišujeme, kdy napadat a kdy to odstoupit a to si myslím, že je největší rozdíl od toho zápasu s Třebíčí. A druhá otázka, tak v poslední době jste měli rychlý sled zápasů s těžkými soupeři, jak jsou na tom kluci fyzicky? Výborně. Tady se mě, nevím, kdo to tady, jak to tady vzniklo, ale mě se tady každý týden nebo od začátku ptají, jak si jsou ty hráči fyzicky v pořádku, jsou naprostý a fyzicky máme mladý tým, že fyzicky jsme v pohodě a dobře trénovaný od Máry Tomici, jako od kondičního trenéra, takže fyzicky ještě po víře se líp regeneruje, takže já si myslím, že teď samozřejmě to byl náročný zápas a psychicky, fyzicky, ale budeme, zítra máme den volna, v pondělí zase kluci tady ve 8:45 přijdou s radostí a myslím si, že budou fyzicky OK, máme tam nějaké zranění, tak doufám, že to budou jenom nějaké nastřelení, že tam nebudou zlomeniny, uvidíme.